Jsou lidé z Milionu chvilek pro demokracii bojovníci za demokracii anebo podvodníci? Dnes se podíváme na pozadí nebo zákulisí nedělní demonstrace a především na jejich financování. Mé jméno je Radim Panenka a vítám vás opět na svém YouTubeovém kanálu. Ty z vás, kdo mě ještě nesledujete, opět zdvořile žádám a prosím, abyste dali sledování a odběr mého kanálu, aby vám neunikla žádná další videa. Takže Milion chvilek. Netřeba si připomínat, všichni jste to sledovali, četli, viděli ve zprávách. Ten takzvaný Milion chvilek v neděli uspořádal na Staroměstském náměstí v Praze demonstraci, která vlastně měla tak jako podle nich nebo jimi prezentovaný dost nejasný cíl. Byla to demonstrace na podporu prezidenta Pavla, byla to demonstrace proti nové vládě Andreje Babiše jenom 14 dní potom, co získala důvěru Poslanecké sněmovny, nebo to byla demonstrace proti motoristům, nebo to byla demonstrace pro nevím co a proti nevím čemu. Jisté je, že Milion chvilek se na nějakou velkou demonstraci chystal už delší dobu. Někteří i kolegové, které znám, to dopředu komentovali, takže vlastně ti aktivisté už jsou nadržení na nějakou akci, protože dlouho nebyli nikde venku, dlouho nebouřili, nevyzývali pro něco nebo proti něčemu, takže je to otázka času. No, tu příležitost dostali. Chopili se jí, byly to ty slavné Macinkovy SMSky prezidentovu poradci Petru Kolářovi, o kterých jsme si vysvětlovali a nejen tady u nás na tomto kanálu, že samozřejmě nešlo o žádné vydírání, že prostě to bylo politické jednání, ze kterého z nějakého důvodu se pan prezident sesypal téměř. Tak nevím, jestli je v pořádku a bezpečné, aby nás zastupoval na mezinárodních fórech, když nedokáže unést nějaké tvrdé zprávy svých politických konkurentů, ale o tom dnes mluvit nebudeme. Dnes budeme mluvit o Milionu chvilek pro demokracii. Takže chopili se iniciativy ve spolupráci se sněmovní opozicí, s bývalou Fialovou vládou, která zase křičela na tom celonárodním fóru v Poslanecké sněmovně, uspořádala hlasování o nedůvěře vládě, samozřejmě bez šance, jenom takový politický cirkus, aby měli mediální pozornost. Nic víc to nebylo. Milion chvilek okamžitě začal organizovat velkou demonstraci, avizoval, že to bude masová akce, téměř jako všelidový protest, samozřejmě to jsou absolutní nesmysly. No nakonec se ukázalo podle těch organizátorů z Milionu chvilek, že na to Staroměstské náměstí podle nich dorazilo 90 nebo 100 tisíc lidí, což je fakticky úplná hloupost a nonsens, protože každý ví, že na Staroměstské náměstí se tolik lidí nevejde. Na Staroměstské náměstí podle těch propočtů, podle metrů čtverečních, které zabírá plochy a podle toho, že na ten 1 metr čtvereční se počítají 2 až 3 lidi zhruba, že se vejdou, tak se tam mohlo vejít tak 20 tisíc lidí. Dejme tomu, kdyby jich bylo 25 tisíc, dobře. Asi netřeba připomínat fakt, že v případě, kdy probíhaly demonstrace, které byly skutečně spontánní proti Fialově vládě, proti tomu, jak bylo draho, proti tomu, jak likviduje zemědělce a tak dále, no tak mediálně byly tehdy počty účastníků těchto demonstrací značně podhodnocovány a policie zveřejňovala svoje odhady a zveřejňovala ta nejnižší možná čísla, která se podle nich mohla zúčastnit. No a teďka vidíme, že média si s klidem přebírají ta čísla, která zveřejňuje Milion chvilek a že to prezentuje 100 tisíc lidí bylo v Praze. Dokonce mrzlo a přesto přijeli vyjádřit podporu svému prezidentu Petru Pavlovi a vzkázat vládě a Macinkovi a motoristům, že na prezidenta nám nesahejte. Prezident se nesmí kritizovat. Prezident všechno, co dělá, dobře dělá a buď to přijměte nebo mlčte. Takhle by se taky dalo shrnout poselství té demonstrace, kromě různých exaltovaných projevů některých umělců, kteří nabili falešného dojmu, že když stojí na divadelním jevišti a mají plné divadlo a to jim potom tleská za jejich herecký výkon, takže mají i nějaké oprávnění poučovat veřejnost o tom, co je správné a jaký politik je správný a jaký není.
tohle já nechci do toho zabředávat, protože všichni víme, že to jsou úplně s prominutím hovadiny a že ti herci se spíš před českou veřejností diskreditují. Já znám spoustu lidí, kteří, když jdou do divadla, tak se nejdřív velice pozorně dívají na to, kdo v té dané hře hraje, a v případě, že je tam nějaký z těch hereckých aktivistů, no tak tam prostě nejdou, protože už ani nejsou zvědaví na jejich obličeje. Takhle se jim podařilo část veřejnosti otrávit. No ale zpátky k tomu, co jsme chtěli sdělit a k čemu se dostat. Jednak se tedy podíváme podrobněji na to financování Milionu chvilek, tak posvítíme si na to trošku, protože je zajímavé, že to taky většinu médií v celku jako nezajímá. Ano, občas se o tom něco napsalo, ale že by to někdo rozebíral stejně podrobně, jako rozebíral prostě veškeré pozadí, nevím, nějakých organizátorů dřívějších protivládních, protifialovských demonstrací, to se prostě říct nedá. Přitom, pozor, tady jde o opravdu velké peníze. Ještě předtím jedna věc, a to rovněž, proč jsem na začátku položil tu otázku, jestli Milion chvilek jsou bojovníci za demokracii nebo podvodníci. No tak ta demonstrace vlastně vzešla z toho, že Milion chvilek už několik týdnů, možná měsíců, organizuje internetovou petici na podporu prezidenta Petra Pavla, a tu petici podle nich před tou nedělní demonstrací podepsalo víc než 500 000 českých občanů. No a to byl tím, jak si dali důvod, že už je prostě na místě jít demonstrovat a jít do ulic. No jo, jenomže ono to nepodepsalo tehdy 500 000 českých občanů a dneska 600 nebo 700 tisíc nebo kolik oni prezentují. Víte, celý problém tady té věci, té petice, je, že je internetová. Prostě to je internetový formulář, kde si kliknete, vyplníte tam jméno, bydliště, povolání, dáte odeslat a je to. Ano, nepochybně ji podepsalo mnoho, možná i většina skutečných lidí, existujících lidí. No jo, ale když jste si ty seznamy rozklikli a podívali se na to, tak jste najednou uviděli, že tu petici podepsali buď neexistující lidé, kteří dávno zemřeli, anebo dokonce nějaké i podivné osobnosti světové historie, včetně třeba Hitlera. Ten tam byl asi 20krát nebo 100krát podepsaný. Jo. Stejně tak i lidé, u kterých by se řeklo, že patrně existují, a tak tam byli podepsaní třeba, jeden tam byl podepsaný 50krát. Jo. No, tak to připomíná jako hlasování ve volbách někde v Severní Koreji, nebo různé volební podvody ve všelijakých zemích, ale určitě to nepřipomíná nějakou demokracii, určitě to nepřipomíná legitimní a skutečnou pravou petici. No, prostě je to zneužíváno, ano, asi nepochybuji o tom, že někteří si z nich i dělají srandu a záměrně jim tam píšou tyhle ty lidi, kteří neexistují, nebo prostě nějaké jako podivné osobnosti. No jo, jenomže to je přesně ten důvod, proč to není legitimní a proč nelze prezentovat, že to podepsalo 500 000 lidí, 1 000 000 lidí, protože připravte se, oni za chvíli přijdou s tím, že mají 1 000 000 podpisů. No, žádný 1 000 000 podpisů to nebude, je to prostě podvod a je to velká manipulace s veřejností, a jak vidíte, tak jako na tu demonstraci nepřišel 500 000 lidí a nikdy nepřijde 500 000 lidí. Přišlo 20-30 tisíc lidí, příště možná přijde i 50, pokud se jim povede část české populace zmanipulovat, anebo pokud prostě ti lidé cítí, že ve volbách nevyhráli jejich favoriti, a tak to přijdou, jak si vyjádřit s tím nesouhlas na náměstí. No a víte, to je totiž taky další ten problém. Tady se vlastně demonstruje proti svobodným volbám. Zajímavé, ano, Milion chvilek nebo nějaké další organizace dokonce organizovaly demonstrace už před těmi říjnovými sněmovními volbami, takže tady se vlastně demonstrovalo proti volebním výsledkům ještě předtím, než se ty volby uskutečnily, no a teď se demonstrovalo vlastně proti volebnímu výsledku po tom, co ta vláda
vznikla potom, co všichni občané, kteří chtěli, tak odevzdali svůj hlas ve volbách, demokraticky zvolili svoje zástupce. Tito demokraticky zvolení zástupci se mezi sebou dohodli, utvořili většinu, domluvili vládu, podepsali koaliční smlouvu, získali s touto vládou důvěru a teď naprosto legitimně, demokraticky v rámci naší české parlamentní demokracie vládnou. Nebo chtějí vládnout, protože úplně 100% vládnout, jak by chtěli, nemůžou. Vzhledem k tomu, a tím se dostáváme k tomu druhému vlastně důvodu demonstrace, protože to blokuje prezident Petr Pavel, vzhledem k tomu, že, jak všichni víme, nechce na návrh premiéra jmenovat Filipa Turka, nominanta motoristů, ministrem životního prostředí. Takže prezident, jak víme, porušuje ústavu a tak dále. Asi neexistuje způsob, jak prezidenta dotlačit k tomu, aby tu ústavu dodržoval. To, že tak vzývaná mediálně kompetenční žaloba není ten správný nástroj, to jsme, myslím, už taky rozebírali. Ještě než se dostaneme k těm penězům a k té možná nejzajímavější části, tak jedna poznámka právě k tomu prezidentovi. Oni, chvilkaři, jak se jim říká, Milion chvilek, demonstruje na podporu prezidenta Pavla, protože schvaluje, že prezident odmítá jmenovat jednoho ministra do Babišovy vlády. Dobře, to by byl legitimní důvod, jenomže ten stejný Milion chvilek protestoval v roce 2021 proti Miloši Zemanovi, tehdejšímu prezidentovi, kvůli tomu, že odmítal jmenovat jednoho z ministrů do tehdejší Fialovy vlády. To znamená, za co dnes Milion chvilek tohoto prezidenta chválí a tleská mu, tak za to předchozího kritizoval a demonstroval proti němu. Tak já nevím, jestli tohleto dává tomu Milionu chvilek nějakou legitimitu. Já si myslím, že jsou spíš směšní, ale mají na to nárok, ať se prostě každý zesměšní podle své vlastní vůle. Tak, teď se dostáváme k těm penězům. To je totiž velice zajímavá otázka. Já si tady ještě udělám jednu poznámku, abych nezapomněl na jedny peníze, které úplně nebyly z těch Milionů chvilek, ale také zmizely. Tak, Milion chvilek pro demokracii, to je klasická politická neziskovka, kterou založila skupina nějakých nadšených studentů, myslím, že evangelické fakulty. To je taky jako zajímavé, protože ta evangelická církev často tady je právě tou v naší zemi, která protlačuje ty progresivistické myšlenky a ideje a nejradši by oddávala úplně jako všechna existující a neexistující pohlaví ve svých kostelích. To znamená, oni mají jasnou politickou agendu, takže nepovažuji za úplně náhodné, že zrovna právě studenti tady toho zaměření, které víc než o Boha se stará o politiku, si založili ten Milion chvilek. Začali vybírat peníze, pochopitelně na svoji činnost. Víme, že ta aktivita a vznik Milionu chvilek se datuje někde do toho roku 2018. V tom roce 2018 oni už fungovali, protestovali, dělali demonstrace, prostě ovlivňovali veřejné mínění na sociálních sítích a všude možně. V roce 2018 vybrali přesně 3 828 393 korun. To není, to si řeknete, někdo si řekne, no to je peněz, no to ještě počkejte, co už uslyšíte za chvíli. Těch 3 828 000 korun, to je taková vlastně, to je nejmenší částka, jako kdy za rok Milion chvilek během své existence vybral a ve svých výročních zprávách se chlubí s tím, že 100% z této částky přispěli individuální dárci. To znamená, že prostě občané posílali někdo 50 korun, někdo 200 korun, někdo 1000 korun, někdo 5000 a takhle se složili na ty 3 800 000. To ten Milion chvilek říká. Tohle bylo v roce 2018. A teď se držte. V roce 2019 vybrali ne 3 800 000, ale 28 356 000 korun. A tady začíná být zajímavější ještě ta transparentnost, přesněji řečeno netransparentnost těchto peněz. Protože 11 milionů z těch 28 přišlo Milionu chvilek na transparentní účet. To znamená, jo, to byli ti malí dárci, ti, protože nepochybně prostě dělají velice profesionální marketing, se jim povedlo přesvědčit určitou malou část veřejnosti, že to dělají dobře a ta jim posílá peníze. To bylo 11 milionů, ale 17 milionů z těch 28 za rok 2019
Milionu chvilek přistálo na běžném účtu, na který se prostě nepodíváme a nemůžeme zjistit, kdo tam ty peníze poslal. Takže tohle to je, myslím si, obrovský otazník a tenhle ten problém se opakuje i v dalších výročních zprávách za pozdější roky milionu chvilek, že vždycky část těch peněz je tam z nějakého transparentního účtu, z nějaké platformy Darujme, nebo jak se to všechno jmenuje, kam to lidé můžou přispívat, já nevím, prostřednictvím SMS zpráv, prostě drobné částky. Ale pak je tam vždycky nějaká významná částka, která se na tom účtu milionu chvilek objeví a nikdo neví odkud a ten milion chvilek vlastně to jako neříká odkud. Jo? I kdyby to pořádně řekli, tak my víme, jak tyhle neziskovky fungují. Jim třeba pošle velký dár, třeba 1 milion, 2 miliony, 3 miliony, nějaká jiná neziskovka, ať už česká nebo zahraniční, a ta to získá zase od někoho nebo od nějakého dárce. Často takhle to v tom neziskovkářském sektoru funguje tak, že právě peníze v minulosti od toho nechvalně známého George Sorose chodili tímhle způsobem i některým jiným neziskovkám, evropským hodnotám třeba. Takže my úplně nevíme, ale prostě nezjistíme, nevystupujeme úplně ty peníze, protože nejde o transparentní účet částečně. Jo, to byl rok 2019, 28 milionů. Rok 2020, 20 milionů 347 tisíc korun vybrali. V roce 2021, to byl volební rok, vybrali 620 milionů 101 tisíc korun chvilkaři na svůj provoz a svoji činnost. Rok poté, 2022, vybrali blbých 19 milionů 563 tisíc, takže jim to 7 milionů kleslo proti předchozímu roku. Rok 2023, milion chvilek, vybral 19 milionů 420 tisíc 548 korun. Tady to tady měli uvedené dokonce do koruny přesně. A v roce 2024 to bylo 21 milionů 859 tisíc 39 korun. Rok 2025 nevíme, ten nedávno skončil, tam ještě žádná čísla a účetní závěrka k dispozici není, takže na to si určitě velice rádi počkáme a zjistíme, kolik peněz vybrali v tom loňském volebním roce, protože taky obrovským způsobem ovlivňovali veřejné mínění. A tady je opět problematická věc. Tady existuje, byť si myslím osobně, že je k ničemu, jakýsi úřad pro dohled nad financováním politických stran a politických hnutí, který kontroluje to, jak jsou strany financovány, jak jsou financovány hlavně předvolební kampaně a často dává pokuty za různá jako pochybení, která jsou velmi pochybná, si myslím, prostě dá pokutu 50 tisíc korun za to, že někdo, nevím, když to přeženu, napsal nějaký článek ve prospěch nějakého politika, tomu pomohlo ve volbách, ale skutečnost, že tady máme milion chvilek pro demokracii, jak si sami říkají, kteří za desítky milionů korun ovlivňují veřejné mínění, tak to jako se do předvolební kampaně nezapočítává, nebo co? Tohle toho si ti kontroloři nevšimnou? Nevím, já si myslím, že tohle je věc, která by se měla začít řešit, protože pokud mají politické strany stanovený přesný rozpočet, jaký musí v předvolební kampani dodržet, a pak tady máte milion chvilek, kterému za rok přistane na účtu klidně 28 milionů a ty potom využije ve prospěch svých politických ideí a politických cílů, které shodou okolností jsou shodné s politickými cíli současné opozice, bývalé fialovské vlády a prezidenta Pavla nebo dnešního Hradu, no tak to asi není v pořádku, že jo? Taky je to prostě ovlivňování politické soutěže. Teď ale ještě zpátky k těm částkám, které jsme si tady řekli. V těch některých výročních zprávách, a v těch posledních už to není, tam už to trošku zaonačili, se taky uvádí, na co jsou ty peníze vynakládány. A vždycky z těch zhruba, dejme tomu zhruba 20 milionů ročně, někdy je to víc, někdy míň, je to polovina na mzdy, na platy. Takže tady byl třeba rok 2022, kdy vybrali 19 milionů 563 korun a 11 milionů korun si rozdělili mezi sebe a vyplatili se jako na mzdy. No, tak to je velice výnosný aktivismus a v těch jiných letech to nebylo nějak odlišné. Zajímavé je, že v roce 2024, kdy vybrali necelých 22 milionů, a tady na ty náklady, na ty mzdy bylo 9 milionů korun na nějaké drobné, tak oni už tomu neříkají, že to bylo na mzdy. Oni říkají náklady na vytváření dopadů.
To znamená tvorba obsahu o sociálních sítích, různé práce, komunikace, organizace demonstrací a pak jsou tam jako úplně nakonec v závorce ty mzdy. No celé to jsou mzdy. Akorát tomu tak neříkají, aby to nevypadalo blbě. Tak, ještě důležitá věc, o které jsem se krátce zmínil předtím. V roce 2021, v tom volebním roce, když vyhrála Fialova pětikoalice, tak na začátku toho roku šéf a nějaký duchovní otec Milionu chvilek Mikuláš Mynář odešel od těch chvilkařů s tím, že se bude angažovat v politice. Možná si na to ještě pamatujete. No, on tehdy zakládal nějakou podivnou politickou stranu, kterou nakonec nezaložil a nakonec nikam nekandidoval. No jo, jenže na tu svoji politickou činnost, která nakonec nebyla vůbec žádná, vybral nějakých 6 milionů korun od českých občanů a když pochopil, že úspěch politice mít nebude, že kandidovat nebude a vzdal to, tak to všechno rozpustil, tu stranu, ale těch 6 milionů už těm dárcům nevrátil a dokonce tehdy naprosto otevřeně odmítal poskytovat rozhovory médiím, které se ho chtěli ptát na to, kam těch 6 milionů korun zmizelo. Jestli si je náhodou nevzal on, jestli si nerozdělili mezi sebe on a ti jeho nějakcí kamarádi, kteří tu stranu chtěli zakládat, nebo vlastně co s tím bylo. On tedy nějak sliboval, že to brzy zveřejní, nakonec si myslím, že nezveřejnil vůbec nic, protože se to nikde pořádně dohledat nedá. Takže tady nestačilo ty desítky milionů, ale musel si ještě pan Mynář tady ukrojit dalších 6 milionů. Ono možná v tom roce 2021 za 6 milionů korun se v Praze dal koupit, no nevím, žádný velký byt ne, ale nějaká možná větší garzonka to byla. Já neříkám, že si za to ten byt koupil, jo? Ale prostě faktem je, že ty peníze zmizely a on odmítal říct kam. No tak my si tedy můžeme svobodně spekulovat, co se s nimi stalo, vidíte. No a pokud se podíváme na hospodaření toho Milionu chvilek od roku 2018 do roku 2024, tak to je, když to odhadnu, nějakých 115, 119, 120 milionů korun. To není špatné, ne? Za 7 let činnosti 120 milionů korun. To o tom spoustu firem jenom sní, spoustu firem s několika málo zaměstnanci, přátelé, protože to nejsou stovky lidí, tam pracuje pár lidí, angažuje se tam pár lidí, tak to tedy si museli dávat velmi slušné platy. Pokud je to nějakých 120 milionů korun za 7 let, a jsem zvědav, kolik to bude za ten loňský rok, ale to ještě uvidíme a pak se k tomu vrátíme, až to zveřejní, tak těch 120 milionů to je opravdu velká částka. Já když jsem si to nějak zhruba počítal, tak to vychází, že kdybychom ty bankovky 1000 koruny naskládali na sebe, tak z toho bude věž vysoká 18 metrů. To znamená nějakých 5 pater paneláku, takže 18metrová věž 1000 korun za to, co chvilkaři vybrali v uplynulých 7 letech od důvěřivých českých občanů. Kdybychom ty peníze nacpali do papírových tašek, jaké jsou třeba k dispozici v supermarketu a ty tašky naskládali na sebe a na paletu, tak by to vypadalo asi takhle, jak teď vidíte na tom obrázku, který jsem vytvořil. Takže to opravdu není málo a já vím, že tyhle ty velké částky, ono se to potom těžce představuje, že těch 6 milionů, které Mynářovi zmizely z té neexistující politické strany, to se pamatuje lépe. No ale přátelé, 120 milionů korun vybrali za 6-7 let své činnosti a dělali co? Dělali to, že ovlivňují politiku, přestože na to nemají nárok. Politiku ovlivňují politické strany. Oni nejsou politická strana. Ať si ji založí, ať z Milionu chvilek, ať udělají z neziskovky politickou stranu, no uvidíme, jaký budou mít úspěch. No a samozřejmě, že by neměli žádný úspěch. Oni jsou taková servisní organizace dneska, dnešní opozice a dnešní opozice ve sněmovně a dnešní opozice na Pražském hradě, protože pan prezident už je také opozice, už je naplno, už to neskrývá, že je vlastně lídrem opozice. Nevím, jestli je lídrem opozice, on vlastně není žádný. Možná Petr Kolář je lídrem té opozice, protože je i šéfem Pražského hradu, faktickým. Ale o tom jsme se bavili a k některým souvislostem se ještě budeme moct vrátit příště. Takže to jsem chtěl vám tohle představit, abyste viděli, jak ten Milion chvilek funguje a jací to jsou srdcaři. Jo? Mě by zajímalo, jestli by ty demonstrace jako správní dobrovolníci organizovali, i kdyby nevybírali 20 milionů ročně na svoji činnost.
To je otázka, ale já myslím, že odpověď na ní všichni dobře známe. Děkuji za pozornost, lajkujte tohle video, prosím, jestli se vám líbilo, pomůže mi to, komentujte ho, co si o činnosti Milionu chvilek myslíte a hlavně odebírejte můj kanál, protože pomůže mi to velmi. Děkuji moc krát a uvidíme se zase brzy.